to je knížka hádanek. Celý je to o knížkách hádanek. Začíná to takovýma hádankama, jako a la, kterou přečtu, to je hádanka číslo 26. Končí to hádankama někde, tady 262 je zhruba hádanka, která vysvětluje Gödelovy věty o neúplnosti. A Raymond Smullyan byl jako logik. Ještě to ukáž na kameru pořádně. Jo. A, super. Nemám nějaký mikrofon nebo něco? Nemáme. No. Funguje to překvapivě dobře. Na ten to byl logik a měl jako ideou napsat knížku, kde vás od jako dětských hádanek dostane až jako pochopení principů sebereference. No. Tady někde nechám ležet, kdybyste si chtěli řešit hádanky, tak knížka, když jsem byl malý, jak mě strašně bavila, ale chápal jsem ty hádanky tak někam po 90 a pak už moc ne. Tak já vám přečtu hádanku 26, která je motivací celý týhle tý věci. Ostrov poctivců a padouchů. Předpokládá se, že každý obyvatel ostrova je buď poctivec nebo padouch. Poctivec mluví vždycky pravdu a padouch vždycky lže. Tak. Úloha číslo 1. Na ostrově klábosí tři obyvatelé A, B, C. Jde kolem cizinec a zeptá se Ačka. Jste padouch nebo poctivec? Ačko odpoví, ale nezřetelně, takže cizinec nerozezná, co řekl. Cizinec se na to zeptá Bčka. Co říkal Ačko? A B řekne. Ačko říkal, že je padouch. A v tomto okamžiku ten třetí C řekne. Nevěřte Bčku, ten lže. Co jsou B a C? Měl jako úkol na disketce. No jasně. Tak a teď jo, tak nejdřív řešíme úlohu, pak řeknu, jak to souvisí s tématem přednášky. A kde jsou fixy? Tam. A tadyhle, do počítače. Jo, takže jak to bylo? Ačko nevíme, co řek, ale Bčko řekne, že a říká, že je padouch, to znamená, že lže. A Cčko říká, že B lže. To zkrátím tu úlohu. Tak. Co je řešení? Tak může Ačko říkat, že lže? Pokud je to poctivec, tak to říct nemůže. Pokud je to padouch, tak lže a tudíž nemůže říct, že lže. Takže Ačko rozhodně nemohl říct, že lže. O sobě může každý říct jenom že je poctivec. Že? To znamená, že o Ačku nevíme nic, ale Bčko je rozhodně padouch. To píšu F jako false. A když Cčko říká, že B lže, tak to musí být rozhodně poctivec. Napíšu tam to jako true. Tak. Takže je to nějaká hádanka, kde mám nějaký neznámý ABC, tím chci přeřadit pravda nebo lež, takže je splněná nějaká sada logických podmínek. Jo, a co znamená, že co je za logickou spojku, že někdo něco říká? Takže ta hodnota toho je nějaká. Právě to je spojka právě tehdy, když. Jo. Jo, co znamená, že C říká, že B lže? To znamená, že pokud C je pravda, tak teda B je padouch a naopak. Takže to je logická spojka právě tehdy, když. Ekvivalence. Jo, znáte logický spojky všichni. Jo? Takže i tenhle ten typ hádanek se dá přeložit takhle do jazyka takzvaný výrokový logiky. Jo? A cílem Solvingu je tyhle tu úlohy automatizovat. Tadyhle mám software, který takovýhle hádanky řeší automaticky. Můžou mít klidně třeba milion neznámých. No, milion už je docela hodně, ale když máte štěstí, tak můžou mít třeba i milion neznámých. Když máte smůlu, tak i 10 neznámých je špatně. Jo, tak o tom to bude. Tak. Tak co je teda výroková logika? Mám proměnný, který můžou nabývat, mám proměnný, jak budu říkat, nevím jak kdy, A, B, C, D nebo Y, Z, podle toho, co se mi zrovna bude hodit do kontextu. Proměnný, x, y, z a tak dál. Mám logické spojky. Tak co se používá za logické spojky běžně? Konjunkce, disjunkce, negace, implikace, ekvivalence a nevím, XOR. Říkám vám to všechno, nemusím opakovat, co to znamená. Taky. Jo.
proměnných algických spojek můžu naskládat nejrůznější formule, jako třeba co jsem tam psal A právě tehdy, když negal CB. Jo. A teď, co je ohodnocení ohodnocení dané formule, jako přiřadím proměnným pravda nebo lež, takže budu mít symboly true, false. Jo, a ty přiřazuju těm proměnným tak, aby byly splněný ty výrokové formule. Respektive, když přiřadím true nebo false těm jednotlivým proměnným, tak můžu daný výrokový formule říct, jestli je nebo není pravdivá. Jestli je nebo není splněná. Jo. A co je teda problém SAT? Boolean satisfaction, jak se to někdy říká, boolovská logika, jako 0-1 logika. Jo, tak ten problém je, že dovnitř toho problému jde sada formulí. Sada formulí a co jde ven, je to, dá se na to koukat jako na rozhodovací problém, jestli existuje ohodnocení, to znamená přiřazení, že to je nějaký E jako evaluation z množiny všech proměnejch do množiny daleš, jo, takový, že všechny ty formule jsou pravda, jo, všechny splněné. Tak. Jo, tak tohle je takzvaný problém SAT. A ještě jste mohli chtít víc. Jo, tak tohle je jako otázka, na kterou se dá odpovědět ano nebo ne. A ještě jste mohli chtít víc. Pokud takový ohodnocení existuje, tak byste mohli chtít, aby vám toto ohodnocení napsalo. To nevypadá jako nějaký důkaz, že si to nevymýšlí, že jo? Jako hezký vědět ano, ne, a ještě by to chtělo jako nějaký důvod. Jo, tak pokud je to splnitelný, tak samozřejmě vytisknete to ohodnocení, to není problém. Co by byl důkaz, že takový ohodnocení neexistuje? Jsme prošli všechny, to dá dost práce. Nebo nějaká kombinace logických spojek, která nemůže být nikdy splněná. Třeba? Spojky ne? Jako kombinace těch proměnných a spojek, těch logických výrazů. Kdybychom to převedli jakoby na F-ko, jakože ten výraz, kdyby tam bylo něco jako proměnný stup. No, tohle už je skoro správným směrem. Tak, jak prokázat, že to nejde ohodnotit? Tak jsou nějaký formule, které rozhodně nejdou ohodnotit. Třeba A negace A nejde rozhodně ohodnotit. Tak takovýhle formule můžeme říkat spor. A já bych mohl produkovat důkaz sporu. Jo, typická sada formulí, co nejde ohodnotit. Z x plyne y a z x plyne negace y. Tohle je sada formulí, která je nesplnitelná. A jak dokážete spor, no tak tohle je zrovna splnitelná, ještě třeba x. Jo, tak jak dokážete spor, jo, takže mám takhle jako tři formule a chci je všechny splnit. Jo, tak, z té první vidím, že jakýkoliv splnitelný ohodnocení musí teda x ohodnotit pravdou. A když x je pravda, tak teda y se musí ohodnotit pravdou. Tady se musí y ohodnotit lží. A už vidím, že v tom je spor. Tak. Dalo by se konstruovat obecně, že jo, tohle je furt jako rozebíračka všech možných hodnot, ale dalo by se produkovat důkazy sporu. Jo, máte nějaký důkazový systém, můžete používat klidně selskou logiku, jako abyste si představili, o co jde, že jo, a ten důkaz, jako během se referovat k ohodnocení, jo, ale nějak tak jako selský rozum říká, že když x je pravda a z x plyne y, tak teda musí platit y, musí taky platit negace y a ejle, dostal jsem spor. Tohle je jako triviální příklad, tak na tom jako ta metoda není úplně dobře viditelná, ale snad se dovedete představit. Jo, čili existují nějaký formální důkazový systémy, který vám umožňují ve výrokové logice odvozovat z nějaký sady. Předpokládáme, že nějaká sada formulí platí, odvodíte z toho jiný platný formule. Jo, že se třeba rezoluční kalkulus je takový jako docela dobrý důkazový systém. Jo, a to, že něco nejde ohodnotit, znamená, když máte dobrý důkazový kalkulus, jako třeba ten rezoluční, tak platí, že ohodnocení existuje právě tehdy, když nejste schopni dokázat spor. Jo, takže zpátky té původní otázce.
jak prokáže dokazovač svoji odpověď, a buď to vám vytiskne to v hodnocení, anebo najde nějaký důkaz sporu nějakým úplným důkazovým systémem. Tak to vysvětlovat nebudu, to jsem, nebo taky bych to mohl vysvětlovat, ale to jsem vysvětlovat nechtěl. To mně přijde zbytečně abstraktní, to si zapište nějaký kurz logiky, to je poměrně nuda. Jako užitečná věc, ale jsou to pěkně otravný, jedna nebo dvě přednášky to vysvětlit se všema detailama. Nesnáším vždycky na úvod kurzu, tím odradím všechny posluchače, než se dostanu k něčemu zajímavému. Takže tenhle bych klidně vynechal. Jo. Ale vrátím se k tomu na konci, možná si budu mít na to čas. Tak. Co jsem tomu chtěl říct? Asi... Kde to žije, jo? Čemu je to dobrý, takovýhle sad? Tak... Tenhle problém je strašně důležitý, jak teoreticky, tak prakticky. Ačkoliv to možná nevypadá, vypadá to jako nějaký problém z logiky, tak na tohle se dá ku podivu převíst spousta reálných problémů. Jo, vymyslíte nějaký model, jak vaši úlohu popsat pomocí tady problému splnitelnosti výrokových formulí a ten si necháte vyřešit nějakým SAT solverem a pak interpretujete zpátky tu odpověď. Tak já to nejdřív ukážu na nějakých takových legračních příkladech a pak když tak zmíním nějaký reální příklady. Jako ty, nebo tak, jenom abych jako nemluvil do větru, tak třeba na SAT se povedlo převíst, se dají převíst některé šifry a povedlo se takhle prolomit třeba šifru RC4. Jestli jste někde slyšeli tohle heslo. Jo, prostě nějaký popis šifry proudový a ten se povedlo jako popsat pomocí nějakého systému boolovských formulí a nějak se ukázalo, že v nějakých jako slabších variantách vlastně ten systém má sice jako nějaký miliony proměnných, ale ty SAT-solvery to zvládá vyřešit. Takže to je třeba jedna taková jako slavná aplikace SAT-solvingu. Jiná taková aplikace jsou nejrůznější rozvrhovací úlohy. Máte dělat rozvrh matfizu, že jo? Máte tisíce studentů a stovky profesorů a desítky poslucháren a máte spoustu formulí, které říkají, že dva lidi nesmí učit, jeden člověk nesmí učit zároveň na dvou místech a dva lidi nesmí zároveň učit v jedné posluchárně a Stanovský nemůže učit ve čtvrtek a tamhle Vomáčka nemůže učit v pondělí ani v pátek. Tohle se dá všechno zakódovat do jazyka boolovských formulí. Těch bude mnohem víc, než kolik je tam těch neznámých, že jo? Protože, že jo, vy chcete typicky, jakože přednáška prostě z logiky bude v úterý v posluchárně S7, jo, a musíte to zakodovat do nějakých formulí, které jsou pravda nebo nepravda, že jo? Takže typicky budete mít pro každou kombinaci všech parametrů strašně moc možností, z níž právě jedna má být pravda, že jo? Pravda je, jo, že jo? Je přednáška z logiky v pondělí v 9.00 v K1, je přednáška z logiky v pondělí 9.00 v K2, jo, tak takhle z toho vyrobíte spoustu logických formulí, sestavíte obří systém, necháte to vyřešit co celorem. To je jako zjednodušeně řečeno to, jak se rozvrhuje. Jsou jiný postupy a tohle je jako jedna z mnoha možných aplikací. Tohle je všechno těžký si představit, tak já začnu s nějakýma legračnějšíma úložkama. Jo, tak je to dobrý na řešení nejrůznějších hádanek. Třeba ta, co jsem říkal, to je mírně nešťastná, ale tohle ta je třeba, se dá dobře napsat jako problém na SAT. Pět přátel jde na party. Ale mají různé podmínky na to, jako, za jakých okolností tam jsou ochotní přijít. Tak, podmínka číslo 1. Bude tam buď Ačko nebo Bčko, ale ne oba. Pak se nesnášej. Jo, tak to znamená, bude tam buď A nebo B. Jo, tak prostě mám přátelé A, B, C, D, E a teďka o každém si pravda nebo lež, jestli tam půjde nebo nepůjde, že jo. Jo, tak půjde tam buď A nebo B, ale ne oba. Tak to je A nebo B, tak XOR, no. Ale, no nebo XOR, přesně tak, jo, ale ne A a B, jo, nebo je to, nebo může napsat A, XOR, B, ale je to samý. Jo. C a D, ta samá podmínka, buď to tam půjde jeden, nebo druhý, ale rozhodně ne oba. Tak, jo, tam se to XOR, tak pravda. Jestliže tam půjde Ečko, tak rozhodně s tím chce jít i Cčko. Jo, A a D tam půjdou buď oba nebo žádnej, pak jsme asi hodně rádi, že jo. Tak to je co za spojku, to je právě tehdy když.
jo, a právě tehdy, když jde. A poslední podmínka, jestli tam bude Gčko, Bčko, tak toho Ačko a Ečko nesnášejí, takže ty tam rozhodně nepůjdou. Jo. Tak, otázka je, kdo půjde na party, jestli tam je někdo, o kom to víme naprosto jistě, nebo jestli to má víc řešení. A pak jsou ještě takový ty problémy jako maximální splňující ohodnocení, že chci co nejvíc jich nahadit na trhu. Dá se, je od toho spousta variant různých aproximační úlohy, že když neexistuje ohodnocení, tak můžu chtít splnit co největší podíl těch formulí a nebo nějaký takový skoro správný řešení. No prostě jako těch variant je spousta. Jo, ale ty jsou samozřejmě pro praxi důležitější, protože když dáte dohromady všechny podmínky všech učitelů z MatFizu, tak to samozřejmě žádný řešení nemá ten rozvrh, že jo. Takže pak je potřeba najít nějaké aproximační řešení, že teda od dvomáčka bude učit v pátek. Tak, ale to je podstatně složitější úloha. Jo, a teď, jak se to řeší, jo, tak člověk si napíše A, B, C, D, E, a teď, jak by se to řešili nějak systematicky? Můžu tady brute forceovat. Brute force, jo, prostě zkusím všechny možnosti, jo, tak nechť... Ve prváčku mám v zásadě dvě možnosti, tak se budu psát dvě možnosti, budu doufat, že se to nebude jako úplně větvit, že jo. Jo, tak takhle, že jo, to úplně debilní způsob je, že opravdu vyzkouším všech dvě na pátou možnosti přiřazení nul a jedniček. Pro každou z nich ověřím, jestli ty formule jsou splněný nebo ne. A takhle to dělat úplně nechcete, že jo. Takhle to nechce dělat ani ten Sacul, pochopitelně, zkoušet všech dvě na počet proměnných uhodnocení. Jo, takže nějaký třic, tak zvolím si jednu proměnou, mám dvě možnosti 0 a 1 a teďka kouknu nějak na ty podmínky, jestli z toho náhodou něco neplyne. Jo, tak z toho náhodou zrovna něco plyne, protože z té první náhodou plyne, jakože to Bčko má přesně opačný přístup k tomu, jestli tam půjde. Dčko má zrovna stejný přístup jako Ačko, takže se vám ta tabulka začíná docela doplňovat. Potom víte, že C a D mají opačný přístup, takže se nám ta tabulka docela doplnila a dál už se to nevětví. Jo, takže ihle místo dvě na čtvrtou možností, jako mám jenom dvě možnosti, to je podstatná úspora. A poslední, co zbývá, je rozmyslet si, co dělá Ečko. No tak třeba na tom prvním řádku bych mohl použít to poslední, tam vím, že Bčko tam jde, takže Ečko tam nepůjde. A v tom druhém řádku tam by se zase mohlo hodit tohle. Kdyby tam šel Ečko, tak by tam šel taky Cčko. A to tam nejde, takže Ečko tam nepůjde. Jo, takže z toho můžu vydedukovat, že tam půjdou buď to Ačko s Dčkem nebo Bčko s Cčkem, ale rozhodně ne E. Jo. A teďka, jo, takže tohle byly poslední dva kandidáti a teďka teda, jako, když vám zbyly dva, tak musíte uvěřit, že opravdu to splnilo všech těch pět formulí, to jsem nediskutoval doteď, ale to je pravda. Jo? Takže vidíte, že nakonec jako až tak úplně se to nedělilo. Místo dvě na pátou možností tam byly vlastně jenom dvě možnosti. Jo? A ten Sacolover postupuje v zásadě takovýmhle způsobem. Když neví, co by dál, tak udělá split, udělá dvě možnosti. Když pak se nějak snaží vydedukovat další hodnoty. A musí si vymyslet, jestli bude splitovat na kterých těch proměnných, teď zrovna je to jako těch voleb je tam strašně moc. Já to pak napíšu nějaký tu základní kostru toho algoritmu, jo, ale jako ta základní myšlenka je, že prostě když nevím co by, tak teda jako si zvolím proměnou tu splitnu a pak se snažím dopočítat toho co nejvíc dál. A když už zase nevím, co by, tak zase si vyberu nějakou další proměnou, co není ohodnocená v té nějaké větvičce. Jo, ale viděli jste, že ta moje úvaha byla totálně ad hoc, že jo. Jsem si říkal, no tak co bych ještě tak mohl použít, že jo. No, tak třeba, protože jako bych je málo a něco vidím, že jo, tak říká, tak třeba ta čtvrtá by mě mohla pomoct. Tohle to ten Sacolover jako úplně nevidí, že jo. Respektive bylo by šíleně neefektivní procházet celý to zadání a hledat, co ještě by se tak mohlo hodit. Jo? Čili je potřeba tam dělat nějaký trade-off mezi tím, jako co za další kroky by měl jako vyhledat v tom seznamu formulí, co se vyplatí prostě prohledávat a co už se nevyplatí a je lepší udělat jako další split. Jo, a k tomu se dostanu. Můžu se zeptat, je to ten split podle jako nejfragmentovanější proměny?
No, těch strategií je hodně různých. Jako paradoxně se říká, že nejlíp funguje vybrat náhodně. Je to jako smutný, zkoušeli jako spousty různých heuristik a nakonec se ukazuje, že jako náhodná volba pro mě, co jsem ještě nepoužil, je jako jedna z těch věcí, co funguje skoro nejlíp. V reálu se to dělá, takže třeba já nevím, ve třech případech ze čtyřech zvolím náhodně a v jedné čtvrtině právě nějakou takovouhle heuristiku, to, co je tam nejčastěji, nebo jo. Tak. Co bych ještě mohl ukázat za úlohu? Nějaká... jo, jak ještě, když tady mám tu knížku, tak ještě jednu z té knížky. Tak, úloha 34. Zase máme tři obyvatele, A, B, C a... A prohlásí, jo, A prohlásí, B je padouch, B prohlásí, A i C mají stejnou povahu, C je C. Jo, takže A prohlásí, B je padouch, takže B by měl být false. Jo, a teďka ještě jednou říká to, že někdo něco říká, je ekvivalence, když A je poctivec, tak tohle je pravda, když A je lháš, tak tohle to není pravda. Takže tady je to ekvivalence. A B prohlásí A i C mají stejnou povahu. Takže B prohlásí, to je logická spojka tadle, A i B mají stejnou povahu. Ne, A i C mají stejnou povahu. To znamená A právě tehdy, když C. Jo, takže vidíte, jakoby... Když se snažíte přeříkat takovýhle výrok v tom standardním jazyce B právě tehdy, když A právě tehdy, když C, tak to zní jako dost divný logický statement, ale ve skutečnosti je to jako tady docela pěkně interpretovatelná věta, že jo. Jo, a otázka je, co je C, že jo, tak zase stejný postup, že jo, A, B, C, tak zase to asi, že jo, tady splitnu Ačko 0 nebo 1, Bčko musí být pravý opak, že jo? A... tak a teďka co s tím letím? Tak když... Bčko je jednička, tak Cčko musí být Ačko. No, když Bčko je jednička, tak AC musí být stejný. Čili když Bčko je jednička, tak AC musí být stejný. A když Bčko lže, tak AC musí být různý. Takže co je AB nevíme, ale Cčko je tutově padouch. Akorát, kdybychom udělali split u Cčka, tak budeme mít problém, ne? Jakože na začátku náhodně zvolili Cčko na split. No, a tak dobrý point, tak zkusíme to udělat naopak. A, B, C, tak tady uděláme split 0,1. A teď, co dál, je z toho něco vidět? Jako docela z toho není nic vidět, že jo? Takže musíme volit dál náhodně. Tak, jo, takže bych tady musel dělat jako split 0,1, 0,1. Jo, a teďka nějaký ty větvičky by mě doběhly uspokojivě a nějaký ty větvičky by mě doběhly sporem. Jo, a takže na volbě proměnný evidentně záleží efektivita toho algoritmu, že jo. Tak. Jo, tak, nebo ještě tady mám jako jinou, já už to ani nebudu psát, že jo, prostě čtyři podezřelí ve vraždě. A otázka je, jako, kdo to udělal a eventuálně jako koho je možný odsoudit. Tak když je víc řešení, tak kdo to udělal nemusí být jasný, ale přesto může být někdo, koho lze odsoudit, protože tam je v každý variantě. Že? Jo, a teď to je zase nějaká náhodná sada jako logických podmínek. John nebo Edward to udělal, když tam byl Edward, tak mu pomáhal Mark, když tam byl Mark, tak mu pomáhal Adam. Jo, se nějaký taková sada podmínek. Jo, si dovedete představit. Tak. Teďka poprosím monitor, projektor. Do notebooku tady? No, já vám ukážu ten subsolver, jo. To může někdo zasnout, teda kdo tam je, proč tam vládně ruky na čem. To já jsem zbytečný. Tady? Takhle.
nějaký kabel? Jo. Dobře. Já to tady to, no ne, tak teď bude s ním, že jo? A ty tabuly, tabule potřeba taky? Zase za chvíli. Já jsem se říkal, že bychom jí mohli dočasně, dočasně pacifikovat. A tam je kříž za to volí. Jo, to je pojde. Musím bude dohlížet na všechny ty vrahy. Taký šokní. Jo, tak já ukážu. Ta hádanka s tím, kdo půjde na party, tak tohle je vstupní soubor, toho řešiče. Jo, jednak to zkusím zvětšit. Zoom in. Tak tohle asi nejlíp, co s tím umíme udělat. Zoom in. Control plus třeba by taky mohlo. Control plus, jo, že by. Geniální. Jo, tak co já jsem vzal z řešič, vzal jsem takzvaný minisat, tadyhle někde nějaký exáč, vidíte, že to není zrovna veliký, to je takový jako standardní řešič, který naprogramovali nějaký Švédové. Není to rozhodně nejrychlejší řešič na světě, ale je rozhodně jako opravdu dost lepší, než kdyby se to snažili dělat na koleně. Ty vzali nějakou standardní sadu prostě nějakých heuristik a postupů a naprogramovali to stylem, jako, že hlavně aby to bylo jednoduchý průdračný, co to dělá a optimalizace, ať se když tak dělá každý sám pro ty svoje úlohy. Že je to takový jako standardní benchmarkový systém. Co to umí? Načte to v nějakým takhle smyslu zakódovanou úlohu a najde od toho ohodnocení. Tak, nejdřív ukážu, jak to běží. Minisat party. Složité, větší má bílá na černá nebíle vydání, ale jo. Ale tady se zrovna neděje nic nějak extra zajímavého, že jo, pro ty z mobilu. A jo, čili pustil jsem to. Tady jsou nějaký statistiky, důležitý je, že mě to odpovědělo satisfiable. Jo, a tady někde na výstupu si můžu přečíst to ohodnocení. Jo, takže co je tohle za ohodnocení? První proměna je false, druhá je true, třetí je true, čtvrtá je false, pátá je false. Pamatujete se ještě, jak vycházeli ty lidi, co chodí na party, tam bylo pět lidí A, B, C, D, E a ty dvě správné řešení bylo buď to, že tam jde spolu C, D a nikdo jiný, anebo tam jde spolu A, B a nikdo jiný. Jo, takže tohle odpovídá tomu, myslím... A co je ta poslední proměna? Ta poslední nula je tam jako konec řádku. Jo. No, jo, tak tohle je to ohodnocení, kdy B, C tam jdou a A, D, E tam nejdou. Jo. Jo, takže nějaký ohodnocení to našlo. Tak, co je ten zdroják? Tohle je poměrně kryptický, že jo? Poznáváte v tom tu hádanku? Jednička je 1, 2, 3, 4, 5 jsou ty proměny A, B, C, D, minus je negace. Tak, a teď co to znamená? Vidíte třeba tu, co byla první formule? První formule byla, ne, počkej, kterou, tu třeba tu E implikuje C, zkuste v tom objevit E implikuje C, to je pětka, trojka. Za mě je líp vidět A ekvivalence D, jak je tam to jedna minus čtyři a minus jedna. Jo. Tak to říká end, že jakoby vždycky se tam zadává end těch dvou věcí. Or těch dvou věcí. Co mě fel, vlastně to je tam ten druhý řádek. No, kdo ví, co je konjunktivní normální forma, tak je to konjunktivní normální forma. Jo, ale tak podle mě nejprůzračnější ta E implikuje C, to je tady ten řádek minus 5, 3. To znamená, že E implikuje C, to znamená, že buď to neplatí E, pak je implikace vždycky splněná, anebo platí C. Jo, buď to není splněný předpoklad, nebo je splněný závěr. Jo, takže E implikuje C je kvalitní tomu, že negace E nebo C. Jo, a tady to vidíte. Negace E nebo C. A nula je taky jenom konec řádku prostě. Nuly jsou konce řádku. Nuly jsou konce řádku. Jo, co tam ještě bylo?
Nebo tak třeba ta poslední formule, jo? B implikuje negace A a negace E. Jo? Bčko samotný implikuje konjunkci. Mm-hmm. Tak to se vám může, to se vám rozpadne na dvě, že jo? To znamená, že Bčko implikuje A, Bčko implikuje negace A, tak to je tato, že jo? Bčko implikuje negaci A a Bčko implikuje negaci C, to je předchozí. Jo. Takže k tomu by to skoro chtělo mít nějaký preprocesor, který použije takový ten algoritmus, to se bere na logice, který vyrábí cenu. Přesně tak, přesně tak. Jo, čili co ten SAT solver dělá? Ten SAT solver umí jenom některé typy formulí. Ten umí jenom formule, které používají negaci a disjunkci. Nic jiného neumí, žádný jiný spojky neuznává. Jo. A tady, jak správně říkáš, existuje nějaký algoritmus, který jakýkoliv formule převede tady do toho konjunktivního normálního tvaru takzvaného a ty potom strkám na vstup toho SAT solveru. Jo, někdy to je jako celkem očividný, že jak se třeba předělá implikace, tak to je tak nějak jasný. Ta první úloha, prostě XOR, že jo, ten je jako trochu méně jasný třeba. Jo, ty první dvě formule, tak ty říkají A XOR B. To znamená, platí buď tohle platí A nebo B a potom taky musí platit negace A nebo negace B. To zapříčiní, že nejsou splněny obě zároveň. To stavka je co na tom prvním řádku? Tohle říká, že to je pět proměnných a stovka je nějaký horní odhad na počet podmínek, myslím, nebo něco takového. To je jenom proto, že on, když to načítá, tak se potřebuje alokovat paměť pro vstup, tak mu na začátku musíte říct nějaký horní odhad na tu paměť, kterou se má naalokovat. Jo, tak tohle je úplně jako primitivní vstupní formát. Jo, to je všecko, co to umí. Tak, a teďka tak chcete znát všechny řešení? My jsme našli jedno řešení. Jo. Možná proč to bere ty vstupy zrovna tadyhle v tomhle formátu? Je to jako úplně arbitrární volba, nebo se to nějak... Je to arbitrární volba, podle mě to je úplně nejjednodušší, co by člověk vymyslel. Jako takhle, proč to bere konjunktivní... Jsou nendy jenom nebo nory jenom. Proč to bere jenom konjunktivní normální formu? Do toho jde všechno jako převíst. Protože se ukazuje, že zkoušelo se různý množství různých důkazových systémů a jako řešičů a ukázalo se, že na těch konjunktivních normálních formách to je asi nejefektivnější. Zatím, jako v tom smyslu, že zatím nikdo nevymyslel nic lepšího. Jo? Není to žádný důkaz nebo věta nebo něco, ale zatím nikdo nevymyslel žádný jako lepší formát než to CNF. Jsou pokusy takhle, jako jo, že jo, algebraici vymysleli alternativní postup. Budete řešit soustavy polynomiálních rovnic nad tělesem Z2, kdo ví, co to je, kdo ne, tak 30 vteřin neposlouchejte. Soustavy polynomiálních rovnic používají sčítání, to je XOR a násobení, to je AND, takže máte nějakou takovou jako takzvanou algebraickou formulí, jo, XOR, AND. A můžete používat nějaký sofistikovaný algoritmy na řešení polynomiálních rovnic nad konečnýma tělesama, třeba Grebnerovy báze. A ukazuje se, že to moc nefunguje a že naopak, když chcete řešit soustavy polynomiálních rovnic, tak je vlastně výhodnější to převést na CNF a vyřešit to SAT solverem. Bohužel po jako letech výzkumu algebraiků se ukázalo, že jako logika zatím brutálně vítězí. Až na nějaký drobný výjimky. No, myslím, že jo. Jako někde pod tím stejně nakonec jako leží nějaký takovýhle jako elementární CNF solver. A nad tím to umí spoustu dalších věcí, ale jako myslím, že to jádro, jako aspoň co jsem slyšel, tak je skoro vždycky něco takovýhodle. Jo, co chceš ještě ilustrovat, tak tohle, tady jsem skopíral to ohodnocení, který to našlo. Co bysme udělali, kdybyste chtěli jiný ohodnocení? Přidali tam not tohle. Přesně tak. Ne not tohle, ale prohodit jo. Ty znamínka. Jo, chci, aby aspoň jedno z toho nebyla pravda, takže chci, aby tam buď to jednička šla, nebo dvojka nešla, nebo trojka nešla, nebo čtyřka šla, nebo pětka šla, tak tímhle zapříčiním přesně to, že to předchozí řešení je špatně a jakýkoliv jiný řešení je správně. A ještě to musím rozložit, aby to bylo CNF jenom o dvou, nebo to umí CNF se třema. To umí CNF kolika chce. Jo. Jo, takže když takhle upravím tu hádanku, tak to můžu pustit znova. Zase je to satisfiable, zase se můžu podívat na jaký to našlo řešení. Vidíte, že to našlo to druhý řešení. Jo, jde tam Ačko, Dčko a ty ostatní tam nejdou, tak můžu zkusit ještě, tak tohle to taky zakážu, ne? Já už řeknám, co to a už by to mělo říct unsat, že jo?
Jo, přitrše štěstí. Unsatisfiable, jo, funguje to. Tak, jo, tak tohle je takový jako krátký demo. Co to umí? Tak. Tady mám ještě, a to je už asi zbytečný ukazovat, tohle je vstupní soubor na tu druhou hádanku. Jo, ta s tím tamhle dole. Jo, a právě tehdy, když negace B, to jsou ty první dvě podmínky, a to složitý, to B právě tehdy, když A, právě tehdy, když C, tak to jsou ty zbylý čtyři. Tak. To... Nevím, jestli si dovedete představit, jak se udělá, ale to je jedno, k tomu se dostanu. Jo, tak tohle je krátký demo. Tak teďka, čím bych měl jako pokračovat, je jak teda vlastně převíst ty úlohy na to CNF, že jo, aspoň nějak stručně říct. Tak, tohle můžeme zase vypnout. Můžeme vyrobit světlo. Prosvít. Tak, a tomhle se pak ještě vrátím. Ještě jednou budu něco první, protože to stihnu. Jo, takže co si tohle už asi smažu. Jak byste převedli obecnou úlohu, teda obecný formule na když jediný povolený formule je teda disjunkce proměnných, které jsou tam buď pozitivně nebo negativně, buď s negací nebo bez negace. Jo, čili jediný, co je povolený, je... Tak by jsou fakticky povolený tyhle ty tři spojky, že jo? Kde tam je konjunkce? Konjunkce je, že když mám dvě ty formule disjunktní, že jo, tak to je de facto konjunkce, že jo? Jo, takže krok číslo jedna je expanduj, nebo jako definuj, rozepiš ty spojky, ty ostatní XOR pomocí konjunkce, disjunkce, negace. Jo, tak například, A implikuje negace B, nebo sorry, A implikuje B, tak to můžete přepsat jako negace A nebo B. A takhle můžete přepsat ty spojky všechny. To cvičení. Tak. Za druhý, takže teďka už mám formuli, která používá jenom tyhle ty spojky, ale já chci ještě ve speciálním tvaru, že to je jako konjunkce spousty formulí, které používá jenom disjunkci a negaci. Tak jo, co v řádech, to je jedna taková. Tak co já potřebuji udělat? Blbý je, když je negace něčeho složitýho. Takže já potřebuji přepsat, když tam mám negaci konjunkce, tak to nahradím za co? Není pravda, že A a B, to za negace A nebo negace B, že jo? Takže tohle to nahradím za negace A nebo negace B. A není pravda A nebo B, to nahradíte za... Tak teda oboje musí být lež, že jo? Negace A a negace B. Tak, tohle aplikujete rekurzivně, to A a B můžou být složitý formule, že jo? Může to být negace z něčeho, a tady jsou zase nějaké jako obří formule, jo? A tak to aplikujete rekurzivně, a co se vám stane? Všechny negace jsou těsně vedle proměnných. Jo, to jsou takzvaný de Morganovy pravidla. Jste někdo slyšeli to jméno. Tak. A takže teďka mám nějak různě náhodně, že jo, co je výsledek? Výsledek je, že mám nějaký jako formule ve tvaru strobečku, že jo, každý tady mám prostě buď buď konjunkci nebo disjunkci, a tady mám plus minus proměnou, jo, plus minus znamená, že tam je buď to x nebo negace x. Jo, tak tohle je výsledek po těch Morganových pravidlech. Tak co ještě blbý, já chci, aby byly nahoře konjunkce a teprve jako v té spodní úrovni ty disjunkce. Tak použiju distributivní zákon, že jo, co je blbě? Blbě je, když mám A nebo B a C, že jo. Tohle je špatně, takže použijete distributivní zákon. Mám dvě formule A nebo B a A nebo C a ty chci splnit obě, že jo. Jo, a zase tohle to aplikuju rekurzivně. Tak, jo, a to je celý. Tak jak jsem to řekl, to má jednu zásadní vadu. Vidíte, v čem je vada? Pro velký systémy složitých formulí
Že to roste exponenciálně. Dobře. Že to roste exponenciálně, ta složitost. Tyhle ty pravidla jsou v pohodě, tohle je jenom expanze refinit, to je jako, tam se neděje dohromady nic. Tady vám neroste počet písmen nebo dílka toho zadání a tady vám roste dílka toho zadání, protože tady jsem měl jedno Ačko, tady mám dvě Ačka, takže při každém použití distributivního zákona jedna třetina se vám zdvojila. A teď ta jedna třetina může být samozřejmě dost veliká. Jo, takže tenhle ten algoritmus je v nejhorším případě exponenciální, kde se používají nějaký fígle, jakože si definujete nějaký nový proměnný. Jako dá se to obejít, ale to nechci vysvětlovat. Jo? Čili v praxi ten třetí krok se musí dělat. Je garantovaný, že expanze je vždycky polynomiálně velká? V tom, nevím. Jo. Myslím, že jo, ale úplně jistý si nejsem. Jo, čili je jako nějaký trik, jak to obejít, ale to není teďka důležitý. Jo, myšlenkové je to tohle a je to nějaká technikálie. Tak, jo, takže máme teda... takže máme ty formule v té disjunktivní normální formě. Jo, já nevím, jestli jako cvičení si chcete třeba převíst tohle, nebo jestli vám je to jasný, jak by se to dělalo. Je dobrý. Jo, tak viděli jste toho konec konců, v tom fileu jste viděli výsledek, že jo. Jo, tam byly, tohleto se převede na 4, a možná, že to jako je svým způsobem poučení. Já udělám jako začátek, jo. Tak jak by se expandovalo to druhý, že jo, z toho tam byly 4 formule v tom mojem stupním souboru, že jo, tak jak bych to dělal, tak mám dvě implikace, že jo, takže buď to je to teda negace B, nebo A právě tehdy, když C, a ta druhá je negace A právě tehdy, když C, nebo B. Jo? A teď ještě teda rozexpandu tady tu ekvivalenci, jo, tak já třeba to první budu dělat, na to druhý se kašlu, že jo, tak tady bude tohle to je negace B, nebo, a teďka jak to tam bylo, A nebo negace C a negace A nebo C, ne, to bylo, myslím, jestli si dobře pamatuju. Jo. Tak, jo, čili to něco takovýhle, no tak teďka na to musíte tady použít ten distributivní zákon, že jo, takže tady budete mít negace B, nebo ta první věc, nebo A, nebo negace C, a pak druhá složka je negace B, nebo negace A, nebo C. Jo, takže z toho vzniknou dvě formule takovýhle. Jo, z toho druhého, co jsem smazal, vzniknou další dvě, takže to jsou ty 4, co byly v tom vstupním fileu. Jo, tak takhle se připraví ta konjunktivní normální forma, to se může poslat na vstup toho subsolveru. Jo, na tohle to taky existuje samozřejmě software. Zase jsou jako nějaký jako vyoptimalizovaný software, který to umějí předpřipravit pro různý typy řešičů nějak jako v úvozovkách optimálně. Tak. Co jsem chtěl víc dál? Jo, tak další aplikace, jo, kromě hádanek, tak pomocí subsolveru můžete řešit různé úložky, které už umíte řešit nějakým ad hoc algoritmem, například úloha zda je graf bipartitní. Víte, co to znamená všichni? Bipartitní graf se dá namalovat na dvě části, takže hrany jdou jenom. Jo, čili mám úlohu in the graph a out, jestli je bipartitní. Ideálně to rozdělení na ty partity. Ideálně to rozdělení na ty partity, přesně to bude to ohodnocení, že jo. Jo, takže třeba když mám, já nevím, takovýhle graf, ten je bipartitní. Jo, jak ho rozdělit na ty partity, kolik by tam mělo být, každý by mělo být asi takhle. Jo, tak jak to udělám? Jak to zjistíte, jestli je bipartitní, co je ten standardní algoritmus? Tak někde začnu, třeba tady, tohle musím hodit do jedné partity, a teďka jeho sousedi musí jít logicky do té druhé partity, tak to budou tyhle ty, že jo? A jejich sousedi musí jít do té zelené partity, tak to budou tyhle dva, že jo? Jo, takže to budou třeba
tyhle dva a jejich sousedi musí do modrý a jejich sousedi musí do zelený. Jo, takhle bych ten obrázek dokreslil a teďka buď to někde nastane kolize, pak to bipartitní není, anebo nebo nenastane kolize a pak to bipartitní je. To druhé tvrzení je zřejmé, ale to první zase tak zřejmé není, že jo. Jo, co kdybych to dělal jinak, tak bych možná jako to našel, že jo. Jo, to, že dělám to takhle nějak jako náhodně, že jo, a dojdu ke kolizi, tak opravdu to znamená, že jsem to nemohl dělat jinak. Tak pro tuhle specifickou úlohu, jo, ale jako obecně tohle jako nemusí být pravda, že jo. Jo, tak tohle je ten algoritmus, který jste asi slyšeli. Jestli jste slyšeli pojem bipartitního grafu, tak jste ho slyšeli s tímhle algoritmem, že jo. A tak jak se to namodeluje jako logický programování? Převádíme jako polynomiální řešení tamto na jako nepolynomiální. Ano. Ale ono ve skutečnosti ten Zatzelr vymyslí sám od sebe tady ten polynomiální algoritmus. Můžete tomu třeba říkat umělá inteligence. Jo, ale je to tak. Jo, tak já než ji ukážu, jak se to převede. Že? Tak jak byste to popsali logickýma formulema. Co vrchol to proměná, ne? Takže budu mít, když mám n vrcholů, tak budu mít proměný x1 až xn. A budu mít partitu true a partitu false. Jo, a kdykoliv tam mám hranu, kdykoliv x1, x2 je hrana, tak tam hodím formuly XOR, že jo? X1, XOR, x2. Musím mít prostě stejnou, musím mít různý ohodnocení, že jo? A to je celý, jo? Takže z grafu okamžitě uděláte sadu formulí, splnitelnost je to tež co bipartitnost. Jo. A skutečně jako ten algoritmus, ano, převádí se to na exponenciální problém, ale když pochopíte, nebo jestli stihnu nějak vysvětlit aspoň trochu ten algoritmus, jak se to dělá, tak z toho je jako poměrně rychle vidět, že ono to vlastně dělá tady to prohledávání. Jo. A no, tak říkám, to tomhle můžete říkat třeba umělá inteligence, protože ten Zatzelr jako vymyslí ten polynomiální algoritmus, přestože sám o sobě řeší. No to je jak vlastně, jak jsi ukazoval to, že vyberu proměnou a splitnu, tak to vlastně udělá tohle, ne? Že vyberu jednu a vlastně tam, kde jsou hrany, tak hned to ví, že to musí narvat do toho opačného ohodnocení. No, zhruba tak. No, takže on potom jediný, co dělá navíc, je, že to dělá dvakrát, protože on ještě musí vyzkoušet, když jsem tady začal modrou, tak on ještě musí teda vyzkoušet, jestli kdyby náhodou začal zelenou, tak jestli by to nešlo. A i tohle to se dá odstranit, pokud to má udělaný nějaký symmetry breaking v sobě, což to oni typicky mají. Jo. Tak. Jo, ale tak si můžete říct, jak to je stupidita, to je nějaký logický kalkulus, že jo? Tak to je jako definice umělé inteligence, že jo? To znáte, jak se definuje umělá inteligence. To je to, co počítače ještě řešit neumějí. Se říkalo, že umělá inteligence na světě bude, až porazí počítač velmistra v šachu. No pak porazil počítač velmistra v šachu a říkal, teď je to jenom stupidní prohledávání stromů a dostal se u dvě úrovně dál než ten velmistr. Tak se řeklo, že tak, ale až to bude umět go, tak to už opravdu musí být umělá inteligence, že jo. Tak to jako porazil velmistra v go a se řekl, teď to je jenom stupidní prohledávání, jenom jste nakoupili víc počítačů, protože jsou čím dál levnější. No tak tohle je jako v mých očích definice umělý inteligence. A tohle je přesně ono, že jo. Jo, takže bipartitnost grafu třeba. Souvislost se dá taky takhle říct. Další polynomiální algoritmus, který můžete pomocí toho se tu namodelovat. Jo, je souvislý. Tak. Jak se dělá souvislost? A tak proč bych tohle dělal, když pustím DFS na jednu komponentu a vidíme, že jsem se dostal do všech vrcholů. No, protože chci ilustrovat jako tu sílu té metody, že se v tom dá namodelovat cokoliv. Jo, opravdu v nějakém smyslu jako cokoliv, přesně definovaným. Jo, tak jak byste namodelovali souvislost, že? Tak nejdřív, jak se to dělá doopravdy, že? Když mám nějaký graf a chci zjistit, jestli je souvislej, tak tohle obarvím a teďka budu barvit všechny sousedy. Takhle, chci zjistit, jestli se vede cesta z jednoho vrcholu do druhého, třeba do tohohle, že? Tak ty dvě obarvím každý jinak a sousedy obarvuju stejnou barvou a teď je otázka, jestli dojdu ke kolizi nebo ne, že? No, třeba takhle. Jo, tak jak byste to namodelovali v tom satu, tak zase si vezmete, co vrchol to proměná a řeknete, že když, že jo, kdykoliv mám hranu z xi do xj, tak tam hodím, že musí mít stejnou barvu, že jo, xi právě tedy, když xj. Tak a teďka, co vám to najde za ohodnocení?
To mám logické nejde monochromatické ohodnocení, že buď to všecko true nebo všecko false, no tak já tohle to zakážu, že jo. Tak ještě tam hoďte formuly, aspoň jedno XI je pravda, to znamená X1 nebo X2 nebo XN, že jo, a aspoň jedno z nich je nepravda. Jo, zakažte ty triviální ohodnocení. No a teďka ta splnitelnost je ekvivalentní souvislosti. Jo, takže to je jako svým způsobem to samý. A jestli jako všimněte, že ta struktura těch formul je vlastně stejná jako pro tu bipartit, takže to je v nějakém smyslu stejná obloha, že? Ale když zakážeme ty triviální ohodnocení, tak tím najdeme, když není souvislé, ne? Naopak to je, no. Když je souvislé, tak to má jenom triviální hodnocení, takže to hodí umsat. Jasně. Jo, a když je nesouvislé, tak to najde netriviální ohodnocení, kde ty dvě komponenty mají různý barvy, to znamená různý true false. Tak. No a také teďka taky nějaký úlohy složitý to umí řešit, že jo, tak třeba to umí řešit třivobarvení. No tak bipartitnost je jako obarvení dvěma barvama, takže sousední vrcholy nesmějí mít stejnou barvu a já se můžu ptát, že jo, po třivobarvení. Jo, to znáte, mám tři barvičky a snažím se přiřadit vrcholům tak, aby sousední vrcholy měly různou barvu. Jo, takže no, jak by se to, jo, tak třeba, já nevím, když se vezmu to nějaký neobarvitelný graf, úplný graf není obarvitelný, ne? Už mám tři barvičky, tak tady bude barva jedna, sousedí musí mít různou barvu, takže tady musí být dva, tady musí být tři, protože všechno spolu sousedí a tady to nemůže být ani jedna, ani dva, ani tři, takže tohle ten třeba barvama obarvitelný není. Jo, naopak samotný čtverec třema barvama obarvitelný je, jedna, dva, jo, ale ne úplně libovolným způsobem, kdybych tady dal, jo, vlastně jo, jo, tady mám relativně svobodu, můžu to udělat třeba takhle, jo, ale někdy, jako ten algoritmus nefunguje už tak krásně jako pro tu bipartitnost, když začnu nějak a dojdu ke sporu, tak to neznamená, že jsem nemohl jít nějak jinak. Jo, teď mi napadá vhodný příklad, ale asi si to dovedete představit. No tak jak byste to zakódovali do SATu? Teď je blbý, že mám tři... Udělal bych si proměnou vrchol je červený, vrchol je zelený a vrchol je modrý. No, už nemůžu využít toho, že mám dvě logické hodnoty, protože mám opravdu jenom dvě. A to musím nebrat, že vždycky aspoň jedna z nich je pravdivá. No, přesně tak, takže budu mít XI 1, nebo XI, co já vím, XI červená, XI zelená a XI modrá, že pro každý vrchol budu mít tři. Stačily nějak dvě, přičemž by kódovaly jako různý kombinace jako... To by sice stačilo, ale takhle to zadání bude hezčí. To je určitě pravda. Na pochopení, jo. Jo, čili chcete, že každý vrchol má aspoň jednu barvu, každý vrchol má právě jednu barvu navíc, že jo, takže jo, aspoň jednu barvu. Potom má to, že má právě jednu barvu, tak musím zakázat, aby tam byly splněné dvě barvy najednou, že jo? Takže není pravda, že XI má červenou a zároveň XI má modrou a tohle to tam dám třikrát, že jo? A potom tam zakóduju, že když kdykoliv mám hranu z vrcholu I do vrcholu J, tak tam musím dát, že když XI č, tak potom XJ není č. A tak dál pro všechny možné barvy. Jo, tak třeba tímhletím způsobem vyrobím spoustu logických podmínek, co mě popisuje tu úlohu. Jo, a ohodnocení teda bude, že každý tohleto má prostě pravdu nebo lež a z toho přesně zjistím to obarvení. Jo, právě jedna z těch proměnek bude splněná, takže z toho si vyčtu tu barvu. No a... Když to pak člověk používá, tak právě jestli je potřeba dělat takový ten engineering, jako teď tady navrhoval kolega. Nebo jestli je to dost chytrý na to, aby si to z toho dokázalo samo vyprávět. To záleží samozřejmě případ od případu. Záleží případ od případu. Leco to umí odhalit samo, ale samozřejmě, když tu úlohu umíte zoptimalizovat v ruce, tak tím rozhodně tomu solveru neuškodíte. Jo. Ale hodně věcí to umí udělat samo. Tak. Jo a teď se vám něco říká koncept NP úplnosti. Takových těch, že jo, to je taková ta třída problémů, o kterých neumíme řešit polynomiálně, možná to ani nejde, ale to se neví, ale umíme polynomiálně v polynomiálním čase uvěřit, že to řešení, co nám někdo předhodil, je správně. Jo, typický příklad je tady to barvení. Když vám někdo předhodí to obarvení, tak jako každý hned vidí, nebo jako snadno zkontroluje, že jo, průchodem všech hran, jestli to je nebo není správná odpověď, ale najít to obarvení je složitý.
nikdo to neumí řešit v polynomiálním čase. Jo, a tohle je typická příklada toho NP úplného problému, no a ten SAT je ještě těžší. Jo. Když máme jako uncertainty variable, tak to neuvěříme v polynomiálním čase, ne? No, to je právě ten problém. Jo, jasně, to je ten SAT ještě těžší. To je právě ten problém. Protože ten důkaz může být exponenciálně dlouhý. Protože ten důkaz může být dlouhý, přesně tak. Jo, problém s těma důkazama je, že můžou být dlouhý a nikdo nezná žádný důkazový systém, který by od krátkých sporných zadání produkoval krátký důkazy sporů. Mm-hmm. Ten prototypický příklad, který funguje na většinu používaných důkazových systémů, včetně toho, který je někde uvnitř těch současných SAT solverů, je holubníkový princip. To znáte, že nenarvete 15 holubů do 14 děr. A tohle je jako velmi jednoduchý popsat logickýma formulema, že zase mám proměný, že třetí holub je v páté díře, máte tam podmínky, že v žádný díře nesmí být aspoň dva holuby, máte tam podmínky, že každý holub musí být v právě jedné díře. No, jo, takže relativně málo proměných. A tyhle ty úlohy jsou jako ty prototypický špatné úlohy na ty současné SAT solvery. Jo, a ten důvod je, že pod těma SAT solverama je typicky nějaký rezoluční kalkulus a v rezoluční kalkulu má důkaz sporu tady z těch formulí exponenciální dílku vzhledem k počtu těch holubů. Mm-hmm. A tohle je nějak neopravitelný zatím. Je to jako neopravitelný s těma, jako v té logice, která leží pod těma současnýma SAT solverama. Vymýšlej se nějaký lepší důkazový systémy, kde by ty holubníkové principy měly krátký důkazy a ty zase jsou algoritmicky neuchopitelný. Jako jsou, že jo, tak například můžu mít jako stupidní důkazový systém, kde k jakýmkoliv vašemu oblíbenému přidáte ještě jakože z holubníkovýho principu plyne spor, že jo, jako jednorázový axiom, tak to nechcete, že jo, to jako je jako nesmyslný řešení. A tohle je takový, tohle je jeden z mnoha, jako, no, mnoha, jeden, takhle, naopak, je to jeden z mála kredibilních projektů, jak dokázat, že PN rovná se NP, vyřešit takový ten nejdůležitější problém matematiky z mýho pohledu. Jo, tím se zabývá třeba u nás na katedře Honza Krajíček a jako, docela někam to dotáhli, ale myslím si, že už se jako definitivně zasekli, že těma metodama to nepůjde. Dostali se daleko, hledali nějaký takovýhle chytrý důkazový systémy právě v nějakých slabých aritmetikách a jako převedli to na nějaký číselně teoretický problémy, jako vypadlo to hodně nadějně a stejně to jako zatím nikam nevede. No, jedno. To tři obarvení je takový prototypický složitý problém, že jo? A ten SAT je teď tím pádem ještě složitější problém, že jo? Logicky, protože kdybyste uměli řešit to SAT, tak umíte řešit i to obarvení. No. Ale zároveň i ten SAT je NP úplný v tom smyslu, že když vám někdo dá tu odpověď, tak vy furt jste jako v polynomiálním čase schopný uvěřit, že vám ten člověk nelže, že jo? Projet ty formule, jestli jsou pravda, nejsou pravda, to je jako v zásadě jednoduchá úloha. No, takže to je taky NP úplný problém. Jo? Ale to, jakoby ten SAT je ze všech těch jako NP problémů nejsložitější. Stejně jako to třivobarvení teda. Ale to je vidět o dost hůř. Jo? SAT se dá řešit pomocí třivobarvení. Jo, že nějakým způsobem zakódujete tu vaši sadu formulí do nějakého grafu a teď ta formule je splnitelná právě tehdy, když ten graf jde tři obarvit, ale to je znatelně složitější a takový jako hodně přes ruku. Jo, čili tyhle úlohy jsou fakticky jako teoreticky stejně těžký, ale když chcete udělat nějaký řešič, tak jako se ukazuje, že ten SAT je taková jako ideální formulace, protože prostě jako v tom systému těch jako logických formulí se dá najít nějaký systém a dá se ty systémy optimalizovat. Zatím nikdo nevidí žádný systém v tom, jak barvit grafy, jako tak, abyste se moc nevraceli v tom backtrackingu. No. Proto jako ta logika tam má ten význam, že tam je jako docela vidět do toho, co se děje. No, když to v teorii grafů jako to typicky moc vidět není. To je příliš jednoduchá struktura z matematického hlediska. Jsou tam jenom nějaký čáry a barvičky a co se děje v tom backtrackingu, to vůbec není jasný. Zatímco, když se něco děje v backtrackingu s formulema, tak jako s toho se můžete nějak ponaučit. Tak. Kolik mám ještě času? Moc ne. Ne, ještě jo, necelou půl hodinu, tak to docela jo. Můžeme přetáhnout do oběda. To asi nechci, to bych musel hladit. Ale tak, co jsem ještě chtěl ukázat? Jo, ještě jeden takový problém, jak jsem chtěl ukázat. Taková typická,
typická úložka z hodin informatiky N královen na šachovnici. To se dá řešit taky pomocí satu. Třeba N4, že jo, mám postavit na šachovnici královny, pokud možno 4, tak aby se neohrožovali. Tak když jí dám, jak to je, sem a sem, tak tohle myslím zrovna řešení, takhle se ty 4 neohrožujou. Jo, takže problém N queen. Jo, jak to zakodujete do satu? Pokud jedno pole, tak žádný pole na stejný. V sloupcích a diagonálách. Přesně tak, jo. Čili pro každou královnu tam budu mít, že jo, mám, budu mít proměný, když tam budu mít, že jo, mám i královen a budu tam mít, pravda nebo lež, že i ta královna je na pozici EK, tohle budou proměný, že jo. Ale dalo by se toto zjednodušit, že bychom za sebe řádky, sloupce a diagonály jako celý proměný. Nebo to se pletu? No. Takže nemůžu nikdy nacpat dvě dámy na jednu, na jeden řádek, ani na jednu diagonálu. Nejde. Jako musíš každou královnu kodovat dvěma číslama. No, na řádek a sloupec, takhle. Jo. A snad nežijde na čísla, že? Snad, že jenom trufou. No, jo, dobře, to je asi pravda. No, čili to fakticky vede na to, že mám teda jako proměný indexovaný třema způsobama, že jo, tohleto je číslo královny a tohleto jsou souřadnice, kde je a na těch souřadnicích buď je nebo není. No pak tam máte ty formule, že každá královna je na právě jedné souřadnici a pak tam máte spoustu implikací, že když i ta královna je na pozici EK, tak žádná jiná královna nesmí být na pozici a teďka tady hodíte všechny ty indexy těch políček, který vyškrtáte tím, kam ona se dostane, že? No, já jsem měl otázku, protože tohle jde řešit lineární programování, a já jsem se předtím chtěl zeptat, že jako jsem viděl nějaký paralely mezi tím, že to jde asi převádět z jednoho na druhý. Lineární programování je obecnější, že, protože to pracuje s číslama. To není jako rozhodovací klubán. No, programování, všechny proměny jsou 0 a 1 je sat. To. Podle mě neceločíselný, nebo jako to lineární programování, co není celočíselný, tak to podle mě jde řešit nějak líp než sat, ne? No. Takže je to jednodušší problém. Ano. Jo, to je vlastně pravda, takže úplně v první síle to být nemůže. Tak ono to je. No, to celočíselný je podle mě stejně silný. Jo, jasně, ano, to, takhle jsem to chtěl říct, no. Máte pravdu, pletu se mě termíny. Lineární programování je jednoduchý, ale když jako jsem omezit na celočíselný parametry, tak to už právě jednoduchý není. Tak. Jo, takže třeba i takovýhle hádanky se pomocí toho dají řešit. Tak já možná zapneme znovu ten monitor, já vám ukážu nějaký ještě tady, co jsem si namodeloval, na ty královny nebo nějaký ubarvení grafiky. Tak. Jo, tak třeba tohle jsem někde stáhl, soubor pro řešení 4 královen, tady vidíte, kolik to má proměnejch, 16 proměnejch. Jo, je to dlouhý takhle na asi 4 obrazovky. Tak radši než bych řekl. No, protože tam udělali nějakou optimalizaci, takže tak, jak jsem navrhoval, by tam mělo být 4x4x4 proměnejch, a ne jenom 4x4, takže evidentně tohle je nějaký jako lepší formát. Čili někdo měl pravdu, že by se to dalo nějak zkompresit. Jo, tak když se to pustí, 90, clean. Tak je to satisfiable, a teďka, když se podíváte na to řešení, tak z toho není jasný, co to znamená, ale přesto je, myslím, charakteristický, že tam jsou přesně čtyři pozitivní proměnné. Ty budou nějak asi ilustrovat, kde ty královny jsou, a ten zbytek je negativní, že jo? Aspoň jako v tomhle smyslu to vypadá jako kredibilně, to řešení. Tak,
Pak jsem tady mám nějaký bipartitnost třeba testovat, jak byste tak jsem si tady myslím připravil, tohle by měla být bipartitnost C5, pětičlenýho, jo, tak jako jednoduchá úloha, ten Satsolver samozřejmě, pěticyklus je nebo není bipartitní? Není, tak, jo, není. Mám tam šestý cyklus. Je. Jo, tak to není nic překvapivého. Co tady? Jo, nějaký, jasně. Holubníkový princip. Tak. Holubníkový princip. Mám tři holuby, dvě díry. To je jasný, že tři holuby nenarvu do dvou děr. Tady je k tomu vstupní soubor, ten není zrovna dlouhej. Ale taky není úplně krátkej, že jo, ale jako budíš. A tenhle ten to jako vyřeší samozřejmě rychle. Tak, kryté, 3-2, jo. 3-2, in. Tam celkem rychle přijde na to, že to je unsatisfiable. Když budete rvát tři holuby do třech děr, tak by to mělo být splnitelný, ne? Ejhle. Co když budete rvát 10 holubů do 11 děr? Jaký mělo jít? Tak naopak, 11 holubů do 10 děr. To by nemělo jít, ale furt je to jako dost omezená úloha, že jo? A počkat. Ne, tak kry to mám. 10, 11. Jo. Tak stejně je to asi, je to myslím ta, čekajte, já vám ukážu ten soubor. Oj. Jo, tak mám jenom blbě pomenovaný, je to 11-10, jo, čili je to ta nesplnitelná varianta, 110 proměnejch, není to nějak jako, no jako úplně krátký to není, ale taky to není nějak jako mega dlouhý, jo. No to, že to porovnává dvě čísla, je to docela dlouhý. No. A nejhorší je, že když to pustíte, tak se nestane nic, jo. Aha. A přitom jako... A přitom jako ten... Vy brute forceovali, jo, tam jde o to, že to není jako, že těch, že bysme brute forceovali 10 proměnejch, jo. No, těch proměnejch... Takže to jako nestačí vyzkoušet 1024 možností. Ano, těch proměnejch je tam víc, proměnejch je tam víc, ale je to tvrzení, který jako z matematického hlediska jako... Triviální ne, ale jako očividný, jo, že jo, jo, on to jako triviální, jako když se nad tím zamyslí, tak ono to není jako... nějak se to zdůvodit musí, že jo. Ale pro ten počítač, jo, tak to něco našlo, slavně po 44 to teda jako zjistilo, že to nejde. A dovedete si představit, že kdybych tam vzal těch holubů 15, tak už to neskončí nikdy, že jo. Tam je evidentně nějaký jako podstatný problém, že jo, tak... ten tady je jednoduchý programek z Perlu, že jo, který generuje ty zadání, tak bych to mohl vygenerovat, ale asi tomu věříte, že jo. Jo, a teď jaká je velikost toho problému, že mám 110 proměnejch, velikost toho fileu je 6 kilobyte, jako maličký, že jo. Jo, a pro srovnání, tak třeba já jsem používal Satsolvery na rozpoznávání uzlů, o tom budu mluvit podvečer, jo, tak jako pro srovnání tady je soubor, který má 400 kilobyte, jo, používá 518 proměnejch. Jo, a je to o tom, že já už nevím, nějaký uzel prostě nejde rozuzlovat za pomocí jakýhosi barvení. Jo, a jako ten soubor vypadá nějak, jo, tady vypadá, že spousta takových triviálních formulí, občas je tam i nějaká netriviální. Jo, prostě rozhodně to jako... není to jako úplně, jako že by tam nic nebylo v tom fileu, že jo. A když to pustím, to musím ten knot, nebo jak se to jmenovalo, jo, tak je to jako za vteřinu hotový, že jo. Jo, takže, co je to ponaučení, no, řešíme ten NP úplný problém, jsou tam nějaké instance, které jsou těžké. Ty těžké instance, jako ty nejtěžší instance vzhledem k dílce je ten holubníkový princip.
asi by se našel i nějaký jiný podobný princip, který je stejně špatný, ale tohle je takový jako prototypický a na něm je to jako dobře vidět, když člověk chvíli bádá nad tím algoritmem, proč zrovna ten hlubník by měl dělat velký potíže. Jo, ale když máte nějaký v nějakém smyslu náhodný zadání, tak to zase většinou běží docela slušně. Jo, tak tohle je asi to demo, co jsem chtěl ukázat. Jo, tak tohle můžeme teda zase zlikvidovat. Tak. No a ještě k tomu běhu. Jo, tak vlastně ještě jeden takový jako dobrý příklad, jako kde ty sacelury jako fungují blbě. Já to ilustruju na tom třibarvení grafu. Jo, tohle je taková druhá důležitá vlastnost. Zafixujeme si počet vrcholů. Jo, takže pojďme se koukat na grafy, náhodný grafy, který mají třeba 1000 vrcholů. Jo. Tak. Jo. A teďka budeme měřit hustotu grafu, to znamená podíl počtu hran vůči celkovému počtu hran, který tam může být. Jo, nebo V na dvěma, že jo, když je to neorientovaný graf. Jo. Takže když je tohle číslo 0, tak ten graf je prázdný, žádná hrana, když tohle číslo je 1, tak tam jsou všechny hrany, úplný graf. Tak když je tohle číslo malý, jaká je pravděpodobnost, že to bude 3 obarvit? Velká, že jo? Když tam není žádná hrana, tak to samozřejmě obarvit jde, když tam je jedna hrana, tak taky obarvit jde. Když tam je málo hran, tak by byla hodně velká smůla, kdybych se náhodným výběrem trefil zrovna třeba do nějakého úplného grafu, který obarvit nejde. Jo, čili když budu tady měřit jakoby hustotu, tady budu měřit, jo, tomuhle tomu budu říkat hustotu a tady budu říkat pravděpodobnost, že je 3 obarvitelný. Jo, tak když ta hustota je malá, že hustota je něco mezi 0 a 1, tak ta pravděpodobnost je jako dlouho 1, téměř 1, že jo. A naopak, když tam jsou ty hrany všechny, tak to jako toto obarvit nebude, že jo. A když jsou tam skoro všechny, tak to taky skoro jistě obarvit nebude, jo, čili tady je jako docela dlouho je ta pravděpodobnost prakticky nula. Tak, co myslíte, že se děje mezi tím, že to bude nějaký takovýhle pozvolný pokles, nebo to bude oscilovat? To je blbost, jo. Dalo by to být asi klesající funkce. No a ono se ukazuje, že tam je takzvaný fázový přechod. A ono je to, tady je někdy nějaká kritická hodnota alfa. A ono je to jako furt jako skoro 1. A najednou tady v nějakým úplně strašně uzoučním intervalu kolem té alfy nastává přechod a pak je najednou ta hodnota už jako prakticky 0. Téměř 0, jo, když si to vykreslíte. Jo, čili když si, čili jak byste ten graf vykreslili, fixujete si velikost třeba 1000 a budete náhodně generovat graf s danou hustotou. Jo, to znamená, pojedu s alfou prostě od 0, 0, 0, 1, 0, 0, 2, 0, 0, 3, jo, tak dál. Pro každý tu hustotu si vygeneruju třeba 100 grafů, zkusím si je obarvit a zaznamenám podíl grafů, který šli obarvit a který nešli obarvit. Jo. S výjimkou nějakého uzoučkého intervalu kolem nějaké kritické hodnoty vám vyjde, že všechny vaše pokusy vyšly, tady vám vyjde, že všechny vaše pokusy nevyšly, protože pravděpodobnost, že trefíte nějaký ten graf, co to má naopak, je jako mizivá. A něco se bude dít tady kolem toho intervalu. Tak, a tam vůbec nezjistíte, co se děje, protože když budete sledovat running time, jo, takže to ještě bude runtime toho sacolveru, tak ten bude vypadat nějak takhle. To znamená, když ten graf je řídkej, tak to okamžitě najde ohodnocení. Jo, to vypadá celkem jako logicky. Když ten graf je hodně hustej, tak hodně rychle najde spor. To typicky už na nějakým malým šratým kousíčku toho grafu bude spor. No a tady kolem té kritické hodnoty, to jsou přesně ty obtížné instance. Jo, tak tohle je jako náhodné chování toho těch sacolverů. Jo, čili to jsou dvě rozdílné věci, jo. Vždycky, když máte nějaký algoritmus, že jo, takový nějaký jako neúplně primitivní, že jo, tak se to vás zajímá složitost v nejhorším případě, tak tam ten pigeonhole principle, ty holubníky jsou jako to, co dělá potíže v nejhorším případě, no, to je jako prokazatelně špatný případ. A pak vás zajímá náhodné chování, jako koho zajímají holuby, to každý vidí, že je nesplnitelný. Pojďme se koukat na náhodné instance, jo. Tak tohle je, jak se to chová na náhodných instancích. Jo, čili vlastně na prakticky všech instancích jste v pohodě a poběží to rychle.
a jenom tady někde v nějakém kritickém úseku jako jsou ty těžké instance. A ty jsou přesně souvisejí tady s tou mezí, kde se láme ta pravděpodobnost z 1 na 0. Tohle je hrozně těžká matika, myslím si, že to není ani pořádně dokázaný. Je jako jedny z nejlepších výsledků na světě má Lenka Zdeborová, což je moje spolužačka dávná, teďka je teda Lozán. A ty mají nějaký jako, heuristický metody, které pocházejí ze statistické fyziky, které jsou schopni nějak studovat ty fázové přechody a mají nějakou jako teorii, která jako matematicky je lekce na vodě, ale jako zjevně nějak jako něco předvídá, která právě tohleto dává do souvislosti. Jo, takže tolik na téma složitých instancí. No, takže když jako děláte nějakou praktickou úlohu, třeba rozvrhujete rozvrh matfizu nebo rozpoznáváte uzly jako já, tak samozřejmě šance, že se trefíte tady do těch špatných instancí, je jako nevelká. Jo, takže to je důvod, proč v praxi ty satsolvery typicky docela fungují, protože v praxi typicky vaše náhodné úlohy jako nebudou tady v tom kritickém intervalu. Ale tohle je zase jako trochu obecnější princip, ale na těch satsolvrech je to takový jako krystalicky viditelný. Tak. No a poslední, co jsem teda chtěl trochu říct, je, jak teda ten satsolver funguje. Jo, tak já napíšu nějaký naivní solver. A ještě k té alfě teda, tak to bude záviset na tom počtu vrcholů čistě a jako většinou teda, jakože nechápu, ona není v půlce, ale z nějakého důvodu je to takový jako... Není v půlce, někde spíš docela na začátku. Ale jenom tak jako jsem přemýšlel, to ještě bychom mohli grafovat jako alfu v závislosti na počtu vrcholů, tomu je se tak... Jo, ano. Jako je to skutečně to jako alfa od toho počtu vrcholů. Jo, mě to zajímalo, jak to třeba jako se zajímá. Ale důležitý je, že pro každý n tam tenhle ten pík je, akorát jako s rostoucím počtem vrcholů se nějak jako posouvá. A posouvá se spíš asi blíž k nule, co? Jo, myslím, že jo, no. Myslím, že jo, ale... solver mohlo vypadat. Tak já budu dělat, ta úloha bude satisfy sigma e. Jo, má to dva vstupy. Sigma je ta sada formulí a e je částeční ohodnocení. Znamená, předpokládáme, že kousek toho ohodnocení už znám, abych mohl dělat rekurzi. Že? Takže na začátku to pustíte s tou vaší sigmou a s prázdným ohodnocením, že neznám žádný ohodnocení. Jo, a jo, čili tohle je částečné ohodnocení. Ale můžu mít i praktickou úlohu, že mám nějakou sadu formulí, ale zároveň vím, že rozhodně chci, aby Franta na party přišel, tak už mě nezajímají jiný řešení. Že? Tak, jo, takže takhle. Teď má to tři fáze, nebo čtyři podle toho, ta jedna je dost triviální. No, jedna fáze jako... Někdy to terminuje, že jo. Tak za jakých okolností můžete říct, že tahle úloha je vyřešená? Jsou všechny ohodnocení. Všechny ohodnocení, tak, pro každý, jo, čili if, pro každý phi z toho sigma, pro každou formuli ohodnocení, takhle, e phi. Phi z toho sigma nebo z toho e? Z toho sigma. Sigma jsou formule a je to ohodnocení. Jo? Takže pro každou formuli v té mojí sadě, pokud ohodnocení té formule obsahuje aspoň jednu pravdu, jo, to je disjunkce, jo? Něco nebo negace něco jiného, nebo negace něco jiného, nebo něco. Jo? Takže pokud každá formule obsahuje aspoň jednu pravdu, tak jsem vyhrál. E, fi nebo fi e?
pro mě hodnocení je jako funkce z, pro mě nejde true false, takže tím pádem taky funkce z těch formulí do true false. Jo, takže já to budu psát nepořádně, jako myslím tím, pokud prostě to EFI takhle obsahuje to, jo, then konec, jo, return yes. Jo. No, píšu to trochu nepořádně, prostě tím chci říct, že jak tam je ta spousta těch jako písmenek, plus minus písmenek, tak aspoň jedno je to. Zrovna tak můžu skončit negativně, pokud existuje nějaká formule taková, že EFI má pouze, jo, tady obsahuje nějaké T, nějaké, a tady bude obsahuje samé F. Jo. No, všechny obsahují nějaký T, nebo nějaká obsahuje samý F, tak jsem prohrál. No, takže tady bude vrať, ne. No. Tak. Když mám ohodnocení, tak proto ta formule má jako jen jednu hodnotu, ne? Formule jo, já tím myslím ty jednotlivý takzvaný literály, ty jednotlivý písmenka v té formuli. Říkám, nepíšu to pořádně, myslím tím, jako, že ty proměnný v tom fíčku. Rozumím. Tak. Tak, teďka je sekvence výběrová. Je to jenom terminace té jedné větve. Jakoby, já to budu pouštět právě. No, budeme to pouštět rekurzivně, čili na začátku, když píšu rekurzivní program, tak nějaký okamžik se musím rozmyslet, jako kdy terminuju, tak tady je celkem přirozený si to rozmyslet na začátku té procedury. Tak, teďka dělám výběr, výběr proměnou. Jo, čili teďka jsem v té situaci, tak ještě ten problém vyřešený není, nevím co dál, tak vyberu proměnou a tu prohlásím za pravda nebo nepravda. Jo, takže vyber proměnou, nějaký a z té množiny proměnej, zase to budu psát prostě nějak schematicky, jo, vyber nějakou proměnou, vyber a proměnou, a vyber hodnotu, pravda nebo lež, kterou ji budeme přiřazovat, jo, takže tam mám jako dvě možnosti výběru, tak. Jo, jakmile někde vyber, že jo, tak tam je prostor pro heuristiky, jak to mám tak asi dělat. Tak, pak je tam ta rekurze. Jo, to znamená, za tu proměnou A dosadím X nejdřív a pak tam dosadím negaci X. Jo, takže nejdřív teda vezmu nový ohodnocení, to je to starý, a navíc ještě tam přidám pár, že proměna A je ohodnocená Xem. Jo, pojďme to napsat třeba tímhle způsobem. A teďka teda spustím to satisfy na tu množinu sigma, a tady na to nový ohodnocení, to bohatší ohodnocení. Pokud se to splnilo, tak jsem vyhrál. Jo, čili return yes. A pokud ne, tak mám ještě tu druhou možnost volby, že jo, tak si za S čarou teďka vezmu a negaci x, jo, takže prostě to druhý, než jsem zvolil předtím. Udělej zase to samý, že jo, if satisfy sigma s čarou, tak vrát yes, jo, a na konci teda jako je, když se ani jedno nepovedlo, tak logicky prostě smůla, že jo, return no. Jo, tak tohle je nějaká jako základní... Tohle je zrovna ekvivalentní, tam může vyzkoušet úplně všecky. Jako, že vyzkoušet, jako kdybych si generoval bytový vektor a spal ho na ty proměnné a pokaždý... Přesně tak, tohle je ten naivní solver, který prostě zkouší všechny možnosti. Jo? Nedělá právě tu propagaci. Přesně tak. A teďka, jo, čili tohle je ten opravdu stupidní. A teďka, že jo, zpátky k těm úložkám, co jsme řešili. My jsme to typicky dělali tak, že jsme teda zvolili ohodnocení, zkusili jsme to ohodnotit s tím ohodnocením, ale na začátku jsme dělali něco jiného. Nejenom, že jsme se dívali na to, jestli to ohodnocení už jako je hotový, ale ještě jsme tady dělali nějakou fázi, kde jsme jako dělali nějakou propagaci těch hodnoty, co jsme naposled zvolili.
Jo, čili sem se dá spousta nějakých jako vychytávek, co by se všechno dalo dělat. Jo, a teďka, co se... Teď je složitý, jak se do propagace dělá v tom CNF, předpokládám. No, hlavně je složitý... Tam bylo, když tam byly ty různé implikace, tak to člověk vidí, jako, no, že to jasný, ale... Je tam prostě trade-off mezi tím, jako jak rychle se nějaká takováhle chytrá věc dá udělat a jak moc nám to pomůže. Jo, ale to není ještě všechno, že jo, pak ještě tady, jakmile mám někde vyber, tak pochopitelně do toho jako vstupují nějaký heuristiky, jak chci vybírat. Jo, čili tyhle ty zelené věci. Tady to černý, tak to je pro všechny sacolory stejný, to ta základní kostra, že jo, a to v tom zeleným se ty sacolory jako lišej. Jo, tak co používá každý sacolor, třeba takový jako naprosto zásadní věc, kterou sem chcete dát, je takzvaná, vždycky to je unit propagation. A to je údajně to, co ty sacolory dělají asi 80% času. Co to znamená? Máte nějakou klauzuli, v které už jsou ohodnocené všechny písmena, kromě jednoho. Jo, čili mám klauzuli, jako tu formuli v tom z té signu. Konec. Jo, 5 minut, to je ideální. Jo, čili mám, předpokládejme, že někde v tom sigma je něco, kde už jako mám f nebo f nebo f a tady je nebo nějaká jako plus minus proměná x a teďka zbytek té klauzule jsou zase samý falsy. Jo, předpokládejme, že v té signě je takové pohodnocení takováhle klauzule. Jo, nějaká fi je prostě ta pohodnocená klauzule vypadá takhle. V tom případě vím, co je x, jo. Jo, tohle mě jednoznačně určuje to x. Jo, takže co já udělám, když takovouhle v rámci té unique propagation, když takovouhle najdu, že jo, tak udělám nový ohodnocení, že jo, předefinu to starý ječko, bude e sjednoceno, že jo, xu přiřad prostě tu hodnotu, aby to bylo splněný. Jo. A to je pochopitelně potřeba mít nějakou rozumnou datovou strukturu, která tyhle ty situace bude odhalovat instantně, abyste furt neprojížděli celý ten systém klauzulí, že jo, celý ten systém těch formulí. Že jo, ta průmyslová škála těch problémů jsou, já nevím, tisíce proměnejch a třeba desetitisíce nebo stovky tisíc těch formulí, že jo. Takže nechcete to dělat jako, že neustále procházíte celý ten systém, jestli tam náhodou není nějaká jako takováhle pěkná formule. Jo, čili tohle je asi nejdůležitější fígl a ten nějakým smyslu odpovídá té úvaze, co jsem dělal já, že jo? Když jsem tam objevil formuli A právě tehdy, když D, tak to jsem vlastně dělal tady tu unit propagation, že jo? Prostě byla to formule, která jednou už jsem měl, která má prostě N proměnejch, tady bylo N2, N-1 jsem jich znal, jednu jsem znal a ta N-ta je tím jednoznačně určená. Jo, a některé formule tuhle vlastnost mají, některé tuhle vlastnost nemají, že jo. U těch formulí v konjunktivní formě to je jako vždycky pravda, že když jsou všechny false, tak tuhle máte určenou, ale když tam je nějaký true, tak naopak ta formule už je jako o ničem a tu poslední proměnou vám neurčuje, že jo. Jo, čili zase jako výhoda těch konjunktivních formulí je, že přesně víte, které jsou ty formule, které jako jednoznačně určují tu zbylou proměnou. Jo, což já jsem musel s těma všema ostatníma spojkama jsem to řešil ad hoc. Jo, takže tohle je taková jako základní fígl, co se děje tady. Potom, co se ještě hodně dělá, je takzvaný čistý literál. Když máte nějakou proměnou x, která už se v celém tom vašem souboru vyskytuje pouze pozitivně, tak tím pádem když ji prohlásíte za pravdu, tak tím nic neskazíte, že jo. Když tam nikde není negace x, tak tady tu x klidně můžete prohlásit za pravdu. A hurá, jo, tak další jako zjednodušení. Tohle se nenastane často, ale když to náhodou nastane, tak to jako vynechá okamžitě jeden level té rekurze, že jo. To je jako taky docela dobrý pravidlo. Jo, jak tohle se docela používá. Pak se používá nejrůznější učení z chyb. Když projíždíte nějaký ten strom té rekurzi, že jo, mám v zásadě furt je to jako
kurze, že jo, tak tady si zvolím, že co já vím, x1 je buď to true nebo false, tady si zvolím x2, tady si zvolím zase x2, tady si zvolím x3, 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 jo. Dejme tomu, že bych procházel ten strom úplnej. A teďka zjistím, že v této větvičce, v této větvi je nějaký konflikt. A zjistím, že ten konflikt nezávisí na hodnotě toho x1. No, že už jenom x2 a x3 dohromady jako jsou sami o sobě v nějakém konfliktu, že to nejde splnit. Tak jo, a nezáleží to na tom hodnocení x1, no tak v této větvi já bych tím stejným algoritmem dělal přesně to samý, že jo. Jo, tak to je trochu škoda, že jo. Jo, takže poučení z chyb, jo, konflikt learning. A jak se to udělá? Tak vy tady najdete nějaký důkaz, jo, jakoby interně si to může nějak interpretovat tohle všechno v nějakém logickém systému, tady se najde nějaký důkaz sporu, ten tam můžete nějakým způsobem přidat, jako ty klauzule, takže tam budou nějaký další formule, které mě okamžitě říkají, že jako ty x2 a x3 jsou v konfliktu a tím pádem vy se sice do té druhé větve dostanete, ale tady ta netriviální informace už je součástí vstupu, jo, takže se nějakým způsobem se expanduje ten vstup, jo. Sigma bude sigma sjednoceno a teďka tady budou nějaký další formule, které jsem se naučil, že plynou z těch, co už jsem měl. Takže ten problém je potom jednodušší, že čím víc formulí, tím jednodušší problém, tím rychlejc jako bych měl být schopný najít nějaký konflikt. Jo, takže nějaký tohle je tak jako hodně zamlženě ten princip toho jako poučení z chyb. Jo, já tomuhle zrovna nerozumím, takže to jako víc o tom nevím. Ale tohle je jako taky důležitá věc. Jo, potom, co se hodně používá, je, že se jako identifikují nějaký speciální typy formulí. To je právě ten případ jako toho algebraického přístupu, že algebra modulo 2 je vlastně jako logika v logických spojkách AND a XOR. Jo, takže pokud on ten solver vidí na vstupu nějakou obří část jako vstupu, že jako tady v těch jako AND a XOR, tak on si třeba tuhletu část může vypíchnout, vyřešit ten systém algebraicky, ponaučit se nějak z toho, jak vypadají ty řešení, ty přeložit do CNF, hodit to na vstup a tam ty formule smazat. Tohle jsou jako nějaký triky, co se používají. Nebo tak třeba řešit obecné rovnice je těžký, ale třeba lineární algebra je efektivní, že jo? Takže se nějak takhle do toho třeba dodává Gaussova eliminace. Tam někde identifikuje nějakou část problému, která je vlastně lineárně algebraická. Jo, důležitý jsou tady ty výběry. Jo, jak jsem říkal, jako do znační míry... Gaussova eliminace na Z2. No. Jo, do znační míry jako funguje ten náhodný výběr docela dobře, ale typicky, co ty slovry používají, je nějaký jako podíl, že prostě tři vezmu náhodně, čtvrtou vezmu podle nějaký heuristiky. Jo, a na tom taky dost záleží. No a potom jako nakonec tady ty autoři Minisatu jako říkají, že prostě nejdůležitější heslo jako keep it fast and simple. Takže jakmile jako nějaká vaše nová heuristika nebo Fiegel jako dosahuje malýho pokroku ve výkonu za cenu obrovského zesložitění kódu a totální nejasnosti, co to vlastně dělá, tak je lepší to tam vůbec nedat, obětovat těch pár soutěžních úloh, který to jako nevyřeší a když to chcete prodávat, tak vlastně to spíš jako dělat jednoduše. Jo, a oni jako, že jak se měří ty výkony těch SatSolverů, jsou nějaký soutěže, kde jsou nějaký jako standardní benchmarky, takže si jako když naprogramujete nový SatSolver, tak si to můžete pustit na těch benchmarkách a uvidíte, jestli jste lepší než konkurence. No, tak to je asi všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Jak dobře je to paralelizovatelný? Jo, jak dobře, to je dobrá otázka. Jako určitě dobře v tom smyslu, že tyhle dvě větve můžu dělat jako nezávislé, ale pak třeba přicházím o ten conflict learning. A jinak nevím, já tyhle inženýrské věci jako neumím. Tak ještě jsem slyšel o nějakých problémech jako třeba SAT3 a tak dále, že jsou nějak jako jenom nějakýma třeba proměnejma, nebo já nevím teďka v čem je to. Jo, je to jako nadstavba nad tím datím je, že jo, tak samozřejmě do se hodí aritmetika v reálném životě, že jo, k čemu se hodně používá SatSolving, verifikace softwaru nebo i hardwaru, že jo. Jo, a
Takže vy nějak jako kromě toho, že napíšete nějaký kód, který něco dělá, tak to ještě anotujete, jako že napíšete, co vlastně jste chtěli, aby to dělalo, a teďka je nějaký automatický řešič, který jako kontroluje, že ta vaše specifikace odpovídá tomu, co ten kód dělá. Což je pekelně složitý, že jo, tak to je přesně to, co jako má hodnotit, že jo, třeba cvičící na zápočtácích, že jo, že jestli ten váš kód něco dělá, to je pekelně složitý, že jo, to sami víte. Tak tím spíš je potřeba tuhle úlohu automatizovat, to je v podstatě jako sad s aritmetikou, že jo, co programování jsou zásadně nějaký jako logický spojky a k tomu aritmetika, že jo. Jo, takže je nějaká nadstavba, který se říká SMT, Satisfaction Module Theories, kde místo proměnejch mám nějaký aritmetický výrazy, takže třeba nemám proměnou x, která nabývá hodnoty 0 a 1, jo, ale mám třeba výraz jako U plus V rovná se dvojV, kde U, V, dvojV jsou nějaký čísla, dejme tomu. Jo, a tenhle ten samotný výraz jako může nabývat pravda nebo lež. Jo, a já teďka dělám nějakou inferenci jednak jako o té logické struktuře, ale pak taky ještě, jo, když bych měl jako dvě klauzule, kdybych měl jednu tu proměnou by mě symbolizovala výraz U je rovno 0, druhá by mě symbolizovala výraz U je rovno 1, tak pokud mě ten řešič, ten subsolver najde v hodnocení true, tak to nejde. Jo, čili některý... Myslím, že ten 300, jakože tam jde jenom o to, že to je, že to nastupožere CMF, kde na každý ty klauzuly jsou maximálně 3 proměny. Jo, jasně. Tam jde o to, jasně. Že se nějak lépe potom dokazuje, že to je taky MP úplné a podobně. Jasně. Dobrý, já dopovím tohle, pak se vrátím k té otázce. To na základech složitosti a vyšší složitosti, ale si to nechmáte upřesně. Jo, čili tohle jsou takzvaný SMT solvery a to je to, v čem jsou opravdu velký peníze. Jo, čili to je nějaká nadstavba, že na tím ještě aritmetika, takže tam jako ty solvery jako to řeší na té úrovni, že zapomenu, co jsou ty aritmetické formule, ale pak ještě musí mít nějaký ten jakoby theory solver, který jako umí dát třeba tyhle ty dvě věci do konfliktu v aritmetice. No a to je těžký, protože aritmetika je nerozhodnutelná, takže se hledají nějaký fragmenty aritmetiky, které rozhodnutelné jsou. Jo. Tak tím se zase zabývá třeba Mikuláš Janota na čutu, ten je v tom zase jako jeden z nejlepších na světě. Taký kamarád. Ne, spolužák, ten nebyl čího něco. Ta otázka jako heslo 300, jo? Tohle byla ta původní otázka. Mm-hmm. Jo, 300 je speciální případ, kde v těch konjunkcích mám dovolený jenom 3 písmena. Jo, takhle. Čili to je speciální případ. Jo. No, on se ukazuje, že on je stejně těžký jako ten obecný případ, že prostě každou formuli, která je dlouhá, jde rozbít na několik krátkých. To je jako technická trivialita. Na tom není zajímavého nic, je to jenom jako nějaká technická pomůcka, když se dokazují ty NP úplnosti. Jak jste na tom, jaký jste tam? O to už jenom dotazy, takže můžeme ještě asi mluvit chvíli a můžeme taky skončit. Navrhuju, aby jsme teď se potkali dole, bude oběd info a pak se můžete potom let na oběd, případně večer. OK, tak jestli nemá někdo nějaký urgentní dotaz. Tak díky za pozornost.